Čauky lidi, vítám vás u nové série s názvem Realtech. Je to mod, který programuju s kámošem, takže vám ho chci ukázat. Takže jakoby nápady jsou moje, akorát on mi pomáhá je uskutečnit. Takže tohle je zrovna jeho mod. Je to, myslím, že Realistic Lights nebo tak nějak, ale bude to dole v popisku videjka. Takže tu má lampy, má tu i nějaké na stěnu svícny a má tu i nějaké ledky, myslím, že. Nevím, kde to bylo teďka. Na konci by to mělo být. Nevím, nevidím to. Vůbec, takže zkusíme LED, jo, má to tu. Tak, takhle to vypadá, když to položíte na jeho, na nějaký blok, tak to okopíruje jeho textury a přidají se tam ty kolečka, až na některé, které jsou zakázané. Vidíte, třeba teďka to okopírovalo hlínu. Tady je třeba problém s tou lampou, to jsem mu ještě neřekl. Ale on už asi vydal novější verzi, takže to nevadí vůbec. No a my si ještě ukážeme ten můj mod, který mám na trošku jiné mapě. Ne, multiplayer ne, single player. Aha, ta mapa se mi smazala kvůli jednomu bugu. Ale ten vám klidně ukážu. Ale asi ne tady. Radši vám ho jenom popíšu. Takže si tu nějak vykrosíme tady trošku prostoru. Tak a ukážeme si, co máme v mém modu. V tom Realtech. Máte tu spousta nových itemů, jako třeba nevím, je to malířský štětec, nebo pilka, váleček, magnet, štětec a různé další suroviny, kolo, kladívko, meče a další srandy. Pak tu jsou orečka. Ty si asi prohlídnete sami, až si je stáhnete. Pak tu jsou takovéhle superové endbricky, jak mi úplně poklesly FPSka. To bylo úplně divné. Chviličku. Tak. Nějak se to seká, když to přetáčím, když to přehazuju mezi normálním a tímto inventářem. Tak tohle je endbrick. Dají se vycraftit normálně z endstoneu a vždycky za pomoci nějakého kraftícího receptu, jako třeba endstony uprostřed jako endstone a okolo jsou ty bricky. To se potom nějak upravuje. Jinak je tu třeba toto, což je úplně krásný blok. Takový, říkáte si, takový divný. Ale jakmile se poskládá do nějaké zajímavé formy, takhle stačí, tak to vytváří zajímavé kombinace. A někdy to vypadá jako, že tam vůbec není plocha, která by tam normálně byla. Takže teďka to vypadá jako, kdyby to bylo normálně pevné, celé, zkosené prostě. Tak, pak tu mám nějaký zajímavější, co třeba lampu. Redstone lampu nechceme, my chceme trošku jinou. Tu mám jinde, evidentně. Fluorescent lampu, ano, tuhle tu chceme. Ano, vidíte, je to takováhle zářivka a toto je
vydaná verze, takže vy to ještě nebudete mít dodělané, já už to mám dodělané. Takže si ukážeme ještě moji verzi, kterou já právě dělám. Tak a tady máme třeba jednu část toho mého programování. Tady máme třeba světilka, redstone lampy, které mají spousta barev. A když přepnu na jinou, tak si všimněte, že se změnily všechny ty barvy. Když zase přepnu tady, tak je to zase jiné. Tak. Takže to vypnu a ještě vám můžu ukázat další věc. Tak. Ne, tohle to ne. Co tu máme? Třeba tu zářivku. Ta už vypadá úplně jinak. A máme tu i kabel. Jo, takže na zem už to položit nejde. Jde to jenom takhle na bok. A nebo to jde takto, a nebo takto. Takže si v podstatě můžete vybrat, jak budete mít ty zářivky postavené. A pak tu máme kablík, který můžete položit zatím jenom na zem, to se ještě musí dodělat. A když je postavíte takhle vedle sebe, tak se vám spojí. Tak. Co tu pak ještě máme? Koukám, koukám. Tak třeba Brass Sword. Tak mně se docela líbí. Má třeba stejnou výdrž jako Iron, myslím teda. Ale je tam pár úprav, že jo. Dá se to i enchantit. A proč ne, že? Ještě vám ukážu srandu k těmhle s těm lampám. Když takhle položím vedle toho, tak to vysílá nějaký signál, že jo. Když teďka dám třeba time set 0, tak se barva změnila. Když dám time set, dejme tomu 1000, tak se barva zase změnila. Když dám 2000, tak se zase změnila. Takže to není, že bych tady pokládal jiné tyhle lampy, ale je to normálně naprogramované, takže se to mění. Takže tohle by bylo pro dnešní díl vše. Já děkuji za shlédnutí a mějte se. Čau, čau.